jeden schod mezi tím a... Počkejte, schod? To nedá, schod on nedá. Ani jeden. Nějaké občerstvovací zastávky po cestě? To by šlo, ale mám obavy, že by zůstal u první. Jako uvědomte si, že on je dobrý od prostaty nahoru. Odvedení pozornosti. Jakým způsobem? Čím by se to třeba... Třeba obrovským výbuchem na nádvoří a během toho... To jste se zbláznili. No nevím, ale to může být jako... fotografie Václava Havla za okny veliká, že to může být... Co dvojník? Prostě dvojník, jak... Já se omlouvám, ale projekt dvojníku naprosto selhal. Z důvodu, prostě nikdo to nechce dělat.